dámy a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, děkuji, dobrý večer. Děkuji, učivě, dobrý večer. Možná jste zachytili taky to, co řada lidí, a píše mě to v dobrý víře, že se mnou běží na webu taková reklama, že jsem vydělal ohromný miliony v kryptoměně. Je to už podruhé, co to tady říkám, tenkrát zase to byl jiný blábol. Není to tak, dokonce bych mohl říct bohužel, ale prostě já proti kryptoměně nic nemám. A tohle celý je podvod a oni to nedělají jenom se mnou, všiml jsem si, že používají jiný obličeje. A to můžete dělat, co chcete. Máme tady kolegu, který na to kliká, že ta reklama je zločin, protože no, vlastně to dělá bez mýho souhlasu, bez mýho vědomí. Já jsem na to párkrát kliknul, to všechno asi dostane vedení Google nebo nevím kdo, zřejmě, a nic se neděje. Čili při všech těch řečech o tom korektivismu a fake news a hledání a takový, pak vidíte, jak to tak zhruba je. Prostě z vás dělají, co potřebujou, a určitě pak bychom se mohli soudit 5 let a hledat nějaký právní poučky, že to vlastně nebyla reklama, že oni použili jenom ilustrativně a tak dále. Na to mi přijde život krátkej. Ale při té příležitosti, hlavně tomu nevěřte, pokud budu dělat někdy reklamu na něco finančního, tak řeknu dopředu, toto dělám já, tuhle reklamu. A dokud to neuvidíte, jakože myslím, že to nikdy neuvidíte, tak jsou to podvodníci. Ale při té příležitosti jsem si uvědomil, on teď zemřel pan Sinclair, což byl kdysi člověk, který měl velký vliv na můj vstup do světa počítačů, a nejen můj, ale celý generace, a nejen v Československu a v celé Evropě, protože přišel s počítačem, který byl cenově dostupný, dokonce i v Československu, to byl superhit. A my jsme museli být evidovaný teda pod Svazarmem v takovém klubu, kde jsme se chodili radit a vyměňovat si zkušenosti, a byli jsme takový první komputeristi, dá se říct, v Československu. A mělo to jeden krásný půvab, který už se nikdy nevrátí. Ten komputer stál, nevím, 100 marek, nebo pak ten lepší 200 třeba a tak dále. My jsme ho koupili, měli jste ho 2 nebo 3 roky a pak jste chodili do toho klubu, do toho Svazarmu tamhle v Sukdole, a tam se snažili od nás ty komputery koupit takový různý organizace jako armáda, uranový doly a tak dále. Ale jim bylo zase trapný tam přijít jako ta instituce, takže oni tak šmejdili, co kdo má, pak říkali, kolik by si za to chtěl, a my jsme to vždycky věděli, a těm jste to po těch 2-3 letech prodali za 2-násobek, 3-násobek, 4-násobek. Můj poslední prodej byl uranové doly Liberec. Ty mě živili asi rok potom, protože byl fantastický kauf. A my jsme poznali vždycky podle jedné věci, to bylo všeobecně známý. Buď boty hnědý, takový, co se fasovali k uniformě, anebo dokonce zelený kalhoty gaky. A to byly buď uniforma, buď vojáci, nebo myslivci, to nám bylo jedno. My jsme ty instituce vybavovali, to už se nikdy nevrátí.